krásný, úplně. A bude to moc napínavý. Okay. Velká internetová star poslední doby a je to Vojta Neymar! 4D! Vojta Neymar! Teď všichni říkají Vojta! To je on, to je Vojta Neymar. To je Vojta Neymar 4D. A ty boty, co má, všichni koukali, všichni se otáčeli takhle. Velká internet... Jsem tady s Vojtou Neymarem a máme tady beatboxovou challenge, Vojto. Dneska šance, pojedeme každý 30 vteřin, no a vy v komentářích rozhodněte, kdo dal lepší beatbox. Velká internetová star poslední doby a je to Vojta Neymar! 4D! Tak Jak jsi poznal, že tě jako využívá jenom na peníze, že tě nemá rád? Jo, To mě zajímá. tak Co splatil třeba? Prostě si říkám Vojta Neymar 4D, protože já jsem chtěl takovou přezdívku, protože se to remixuje a prostě je to nejlepší přezdívka a všichni to prostě ví. Prostě si říkám Vojta Neymar 4D, protože já jsem chtěl takovou Mám zas náladu, mám zas náladu. Saska pohlava. Tohle se fakt stalo, fanoušci bučili na Neymara před zahráním rohového kopu. Ten si s nima ale hrál a hecoval je, ať jsou ještě hlasitější. No a pak zakroutil míč přímo do branky a vstřelil. Na tenhle ten fight jsem se hodně těšil. Tak, let's go. Ty vole, kdyby mi tam šoupnul, kámo. Rovno pokus o tvrdý boxing. Ty vole. Mám